Tak dneska si povíme něco o češtině. Než budeme pracovat s pracovním sešitem, tak bych chtěla říct pár věcí, protože tahle videa sledují i rodiče, kteří nemají děti u mě ve třídě a jsou na jiných školách. Tak jsem chtěla jenom říct, že když budete se bavit se svými známými nebo s přáteli o tom, co právě dítě dělá ve škole z českého jazyka, tak musíte si uvědomit jednu věc, že vám budou říkat, že dělají něco jiného. Za starého režimu, za socialismu, byly jednotné osnovy a v každé třídě se probíralo ve stejnou dobu stejné učivo a byly jednotné učebnice. Dneska je to jinak od té doby, od toho 89. roku a každá škola má právo si zvolit postup, který bude učit, to znamená, že to učivo si paní učitelky na té škole v metodických sdruženích rozčlenili do ročníků podle toho svého uvážení a podle toho, jak jim vyhovovalo v rámci jejich systému školy. Pokud se budu bavit o základní škole, na které já učím, tak my jsme si rozdělili to učivo tak, že v druhé třídě se berou určité jevy, které jsou přesně dané na věk toho dítěte, který v tom daném věku je schopné pochopit a zapamatovat si. Samozřejmě, že na té škále vývojové jsme odmala každý trošku jinde, takže některé dítě s tím trošku problémy má a trvá to delší dobu. Někdo s tím problémy nemá a třeba je to pro něj ještě málo a proto třeba se můžeme zmiňovat o učivu, které je ve vyšších ročnících a tím pádem to šikovnější, bystřejší dítě nebo dítě na vyšším stupni toho fyzického vývoje a duševního může zachytit i informace, které bude potřebovat později a nijak mu to neublíží. Ale pokud se budeme bavit o tom, co opravdu chceme v druhé třídě na základní škole, tak je to určité učivo. A to já bych vám teď chtěla říct, abyste si uvědomili, že ať máte jakýkoliv pracovní sešit, tak vlastně je tam tohle učivo, protože všechny ty pracovní sešity a učebnice jsou schválené ministerstvem školstvím a musí odpovídat právě požadavkům určitého ročníku. Já jsem učila snad ze všech učebnic, které byly v historii vydané od té doby, co jsem v 80. letech začala učit. Takže mám poměrně bohatou zkušenost a musím říct, že každý ten pracovní sešit nebo ta učebnice, která většinou na něj navazuje, je dobře udělaná a záleží na pojetí těch autorů. A samozřejmě právě ty jednotlivé kapitoly, některé jsou na začátku, jiné jsou na konci nebo uprostředka a v jiném se to může trošku lišit. Proto se v některých pracovních sešitech musí přeskakovat, protože to, jak jsme si to udělali ve škole, tak se to trošičku liší od těch pracovních sešitů, které jsou uspořádány určitým způsobem. No a teď už, co se tedy probíralo u nás ve škole v druhé třídě tento rok. Tak začali jsme nejdříve opakováním abecedy. Tak tu tady nemám teďkon, ale to je jednoduché, jasné. Abecedu znají děti z první třídy, všechna písmenka, ale v druhé třídě se učí nazpaměť od A až do Ž vyjmenovat a třídit třeba slova podle začátečního písmena a učili jsme se i třídit slova, když mají stejný první písmenko. Takže se musí podívat na to druhé nebo třetí písmenko, jako když řadíme třeba děti v abecedě za sebou a tak dále. Dalším učivem bylo účko. U s čárkou nebo s kroužkem děti pochopí rychle, že U se píše na začátku s čárkou v českých slovech a v prostředku nebo na konci s kroužkem. Dále jsme se bavili o hláskách. V návaznosti na písemnou podobu hlásek, což jsou písmena a abeceda, tak hlásky. Hlásky jsme rozdělovali na samohlásky, označovali jsme se je kroužkem a souhlásky, označovali jsme se je křížkem, vysvětlovali jsme si, proč to tak je. No a ty samohlásky jsme si rozdělovali na krátké a dlouhé, souhlásky na tvrdé, měkké a obojetné.
Tady, když jsme si označovali ve slabikovém rozboru souhlásky a samohlásky, tak jsme tam dělali kroužky a křížky. No a pak jsme samozřejmě museli dojít k učivu o slabikotvorném RL, které se někdy, když není ve slabice samohláska, chová jako samohláska. Proto L a R je obyčejná souhláska. To znamená, že se značila křížkem, ale v momentě, kdy mám slovo bez samohlásky, třeba vlk nebo trn, tak se chová jako samohláska. Proto slabikotvorné, protože slabiky, teda souhlásky, jsou nositelem slabikotvornosti. Proto takhle. Dalším učivem byla věta, a to věta oznamovací, rozkazovací, tázací a přací a znaménko za tou větou. U nás jsme si ho dávali do kroužku a označovali jsme si první písmenko ve větě, to proto, aby děti jasně poznali vždycky, kde věta začíná a kde věta končí. Učili jsme se i klesnout hlasem u tečky, takže dneska už by měli děti ve 3/4 roce 2. třídy číst správně, to znamená, mají klesat intonací u tečky, nebo vykřičník, otazník. A věta přací je uhozená ať, kéž, kdyby a podobnými částicemi. U tázacích jsme si říkali, že někde stoupáme, někde klesáme, zda je to zjišťovací nebo doplňovací věta. A u rozkazu podle toho, jestli je to mírný nebo přísný rozkaz. Takže ta intonace věty se mění. Dále jsme si povídali o významu slov. Význam slov byl začátek slovy významem souznačnými, jako třeba chlapec, hoch, maminka, matka, a opačnými, to znamená den, noc, černý, bílý. Pak jsme si povídali o tom, že některá ta souznačná slova jsou významem nadřazená a podřazená. Tak třeba jsme si vyjmenovávali ovoce a do toho jim podřízené slovíčko citron, jabko, hruška, švestka nebo zelenina, nadřazené slovíčko a jemu podřízené mrkev, celer, petržel, pórek a další. Čili to byly významem souznačná a protikladná a nadřazená a podřazená slova. Dále jsme si povídali o slovech citově neutrálních, jako třeba dům, nebo citově zabarveném kladně, domek nebo zdrobněli na domeček, no a citově handlivě označené, což byla třeba barabizna. Tady mám kočka, lichotivé kočička, čičinka, zdrobnělá kočička, handlivé chlupatý otrapa třeba. Takže to byla význam slova, která jsme si probírali, a pak ještě slova konkrétní a abstraktní. Říkali jsme si o tom, že potřebujeme vědět, že konkrétní jsou ty, na které si můžeme sahnout, jako miska, pes, babička. A abstraktní jsou slova, která si nemůžeme na ně sahnout, ale víme, co to je. To znamená třeba vlastnost, spořivost, nebo děj, svítání, nebo stav, mír. Tak to byly význam slov. Dál jsme potom přešli při rozdělení hlásek, protože jsme rozdělovali souhlásky na měkké a na tvrdé a měkké, tak jsme se naučili vyjmenovat hichikiri, ditiny a žišičiřici, ditini, respektive slabiky, říkám, souhlásky hchkore, dtn a žšočřco je dětěně. Čili toto jsme se museli naučit a řekli jsme si, že v českých slovech platí, že tady po nich píšu tvrdé a tady po těch měkké i. Děti se samozřejmě setkáváme s cizími slovy, jako cyklistika nebo ripstole a podobně. A tam je to trošku jinak. Takže to se nám liší slovíčka, která jsou cizí a která jsou naše. Ale pro česká slova platí tato poučka.
Obojetné souhlásky BFL MPSVZ jsou předmětem učení třetí třídy, protože po nich píšeme někdy tvrdé, někdy měkké. I respektive píšeme stále měkké, jenom po vyjmenovaných a jim příbuzných, po těchto těch obojetných souhláskách píšeme i tvrdé. A to se budeme učit ve třetí třídě. To nás teď nezajímalo. Takže to bylo v prvním, to byl začátek druhé třídy a polovička. No a pak jsme přešli ke slabikám měkkým v návaznosti na žišičeřici dětini. A řekli jsme si, že máme také hlásku E s háčkem, která se čte jako je. Takže dětěně, bětě, vě a mě. Říkali jsme si, že když máme dětěně, že háček děláme nad E, nikoliv nad D, i když říkáme D, dě, dě, E, ale píšeme D a E s háčkem. T říkáme, ale píšeme T a E s háčkem. Ně říkáme ňl, ale háček děláme nad E. No a u běpěmě vě, vyslovujeme b, j, e, ale j tam nepíšeme a místo j píšeme e s háčkem. Pě to samé, vě také a u mě se tam slyšíme n, to znamená m, nebo n, ň teda. M, ň, e, takže mě. Takže to byla nauka o e s háčkem. Dalším učivem v druhé třídě je ještě spodoba hlásek, jak na konci slova, tak uprostřed slova. Například řeknu holub, slyším p, ale píšu b, protože mám dva holuby. B, p. Nebo d, d, t. Plod nebo plot. Dět, sz, šž. H, ch, v, f. Takže to je také učivo druhé třídy zhruba kolem poletí u nás. Pak přišlo našich známých desateroslovních druhů. Podstatná jména, přídavná jména, zájmena, číslovky, slovesa, příslovce, předložky, spojky, částice a citoslovce. A řekli jsme si, že se budeme učit jenom o čtyřech. A to o podstatných jménech. Že to jsou názvy osob, zvířat, věcí, stavů a dějů. Dále o slovesech. To jsou slova, která označují, že někdo něco dělá nebo že se něco děje. Dále, že to jsou slova ohebná. To už jsme si vysvětlovali v oddělení o slovesech a podstatných jménech. A pak se budeme ještě zabývat předložkami. Což jsou neohebná slovíčka, krátká, která stojí většinou u jmen. Třeba s kamarádem, k babičce, z šuplíku, u lavice, v noci, na lavici, za domem a tak dále. No a ještě jsme si říkali, že máme spojení slovní, které nám spojují spojky. Že spojky jsou také neohebná slovíčka a spojují nám význam. Třeba vezmi si šálu a čepici, boty i ponožky. Neber si ani šálu, ani čepici, je tam teplo. Když bude hezky, budeme doma nebo půjdeme ven a tak dále. Takže to jsou spojky. Učebnice Alteru, takováhle už je hodně taková starší, tak má vzadu moc krásně udělaný takový seznam toho, co ty děti by měly umět. A já mým rodičům to nasdílím do pod mail. Protože tenhle program, kterým dělám video, nepodporuje někdy určité fotografie. Je to jak rozsypané zrní, takže takhle vám to ukážu, že tady je to učivo ještě jednou ukázané, třeba druhý věd, že jsme se učili rozdělení hlásek,
abeceda, učení o měkkých a tvrdých souhláskách. Dále slovní druhy třeba. Takže tohle já dám rodičům do mailu. No a my se teď postupně budeme probírat pracovním sešitem a cvičit si celý obsah druhé třídy prakticky.